Kapitola 0 až 20 a strana 12. První cvičení a je tu opět Matýskův obchod. Co bude dneska Matýsek prodávat? Fialky, konvalinky, červený tulipán, žlutý tulipán, narcis. Tak, přečteme si první cvičení. Čti, spočítej, vymaluj a napiš. Tak přečteme. Bára koupí jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Kolik korun jí nákup stojí? Podíváme se do obchodu a zjistíme, kolik stojí červený tulipán, který má koupit. Červený tulipán stojí 11 korun a žlutý tulipán stojí 8 korun. Takže si to znázorníme. Červený tulipán, prázdná kolečka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, žlutý tulipán 8 korun, 8 plných koleček. 1, 2, nějak se mi nedaří, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak vy to vymalujete určitě lépe. Spočítáme, kolik korun stojí nákup báře. Takže to musíme vypočítat, kolik korun je dohromady. Takže 11, to je za ten červený tulipán, a 8, to je za ten žlutý tulipán, rovná se 19. Doplníme odpověď. Báru stojí nákup 19 korun. No a podíváme se do peněženek a vymalujeme peněženky. V peněžence tolik korun, kolik bude potřebovat. Takže jdeme vymalovávat. Tak já si vezmu žlutou pastelku a vymaluji 19 korun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tak tady to bylo lehké. Tady jsme byli peněžence samé 1 koruny, takže 19 1 korun bylo lehké. Ale tady už máme 10 korun, 5 korun, 2 koruny, 1 korun. Takže jak uděláme 19? Místo 10 1 korun mám 10 korun. Tady nahoře mě to Matýsek ukazuje. A teďka ještě dotek 19, 9. Takže 5 nahradím 5 korunou a 2 je 17 a ještě 2 18, 19. Takže 19 mohu také zaplatit jako 10 korunu, 5 korunu, 2 korunu a 2 korunu. Tak jdeme pokračovat na další úlohu. Přezměním si pastelku, přečteme další úlohu. Karel má 18 korun, pánečku, a kupuje barunce konvalinky. Kolik korun nákup Karla stojí a kolik korun Karlovi zůstane? Tak jdeme na to. Má 18 korun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, oddělím si desítku, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. No a kupuje Barunce konvalinky. Podíváme se do obchodu, ano, tak to je tady, jsou konvalinky. Konvalinky stojí 18 korun, takže jdeme platit. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, bez devíti, bez deseti, bez jedenácti, bez dvanácti, bez třinácti, bez čtrnácti, bez patnácti, bez šestnácti, bez sedmnácti, bez osmnácti. Pánečku. Jujda, 18 korun měl v peněžence, bez 18 korun, 18 korun za kytičku konvalinek rovná se, no já vidím, že je to tady poškrtané úplně všechno. Nic. 18 bez 18 je 0. Takže nákup Karla stojí 18 korun a Karlovi zůstane, nezůstane, zůstane 0 korun. No takže to bude úplně jednoduché. 18 korun, všechno musíme poškrtat. Všech 18 korun. Protože mu tam nesmí zůstat vůbec nic. Tady je také 18 korun, 10 a 5 je 15, 17, 18, takže všechny peníze dáme za konvalinky pro Barunku. Podíváme se na druhé cvičení a jdeme číst. Čti, prohlížej první cvičení a vyber. Může Karel koupit Barunce fialky? Tak jestli si dobře pamatuji, Karel má 18 korun a fialky stojí 19 korun. Tak to teda ne. Na tohle to už nemá. Na konvalinky měl, ale na fialky už ne. Zůstane Karlovi po nákupu konvalinek 1 koruna. No jak jsme počítali, Karel měl 18, konvalinky stojí také 18 korun, takže ne, ne, 1 koruna mu nezůstane. Ne, ne. Koupí Bára jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Tak to už jsem zapomněl, to se opravdu musím do textu vrátit. Bára jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Takže ano, to je pravda. To je pravda. Takže jsme si prošli celou stranu 12.